Krásný den. Dneska na mě vyskočil příspěvek Tomáše Lukavce o tom, že bolest je vlastně náš největší učitel. A je to pravda, protože i já jsem se učila skrz bolest, když v roce 2020 vlastně mi doma umřel manžel po roce boji s rakovinou, umřela mi babička, ve finále nám umřel, byl nemocný i náš králíček. Tak vlastně ty ztráty a to všechno, ten pocit, že nemůžu s tím nic dělat, mě donutili, abych pracovala sama na sobě, abych aspoň přijímala ty situace, když už tím nedokážu nic dělat, tak abych to přijímala, že se to takhle děje. Takže pro mě to mělo velký význam, že jsem konečně začala pracovat sama na sobě, abych cítila úlevu a nezbláznila se. A vidím to i třeba, když se lidi rozcházejí, jak nás to vlastně taky učí, ta cesta sama k sobě, zase zpátky, že si najednou máme čas sejít se s kamarádkama, dojít si na masáž, děláme velké změny v našem životě, třeba jdeme na nějaký permanentní make-up, nebo si zkrátíme vlasy, uděláme nějakou i viditelnou změnu pro sebe, nebo si dáme jinou barvu. Najednou si vlastně začneme starat sami o sebe a děláme nějakou změnu. Většinou i lidi se snaží hubnout, že najednou to jde, že jdete na cvičení, máte totiž to času dost a máte ten čas pro sebe. A samozřejmě by to mělo být tak, že byste se měli věnovat sami sobě, i když máte partnera a plnohodnotný vztah, protože partner tady není od toho, aby vám dělal radost a naplňoval vaše potřeby, ale prvotně jsme to my sami, kdo si mají naplnit sami naše potřeby a pocity. A ještě máme teď teda téma v srpnu autenticitu, sama sebou, vlastně se stát. A je to taky téma celoživotní v podstatě, jako sebeláska, že jo, nastavení hranice, vždycky budete mít někoho, kdo vám to bude ukazovat a zrcadlit, ale už to není v takové míře a nebude vás to tak trápit. Tak já jsem včera měla terapii a viděla jsem se tam v bříšku, jak vlastně se snažím zavděčit vlastně. A ideálně bych byla kluk, protože táta chtěl kluka, když máma chtěla holku, tak bych chtěla být holkou, když bych chtěl někdo, bych měla modrý oči, tak bych měla modrý, pro někoho zase červený, zelený, prostě hnědý, že samozřejmě. Takže bych nejradši se vždycky přepínala knoflíkem a byla taková, jakou mě chtějí mít. A to je takový to naše nastavení, takové to přizpůsobení, co vlastně v sobě máme. A nejlepší na tom je, že já si můžu dovolit být ty oči třeba zelený, úplně jiný než tějí oni dva. A jsem v pořádku a je to se mnou v souladu. A je to to nejlepší, co můžu udělat, je to, že přijmout to, že to mám jinak, že nejsem podle jejich představ a je to úplně v pořádku, protože já jsem jedinečná taková, jaká jsem. Máme teď teče tady oko asi z krému. Ale to důležité je, že jsme jedineční a jsme úplně v pořádku takový, jaký jsme a nemusíme se přizpůsobovat někomu, jak nás chtějí oni. A platí to samozřejmě i v partnerských vztazích, vztazích s kamarádkama, v jakýchkoliv vztazích. Takže buďte sami sebou, dělejte to, co máte rádi, vnímejte, co vám dělá radost a jděte si za svým. Pokud cítíte, že potřebujete udělat nějakou změnu, nějaký posun, tak to dělejte i bez toho, aniž byste se museli rozcházet nebo prožívat nějakou bolest. A já vám přeju co nejméně bolesti a co nejvíce uvědomění a krásný den. Ahoj.